Ahoj, zdravím všechny svoje čtenáře, stalkery a prostě všichni, kteří chtějí sledovat tohle video a být asi u jednoho z nejvíc historických momentů v mé lolití éře. Lolitu nosím asi od roku 2012 a za tu dobu se na mém wishlistu objevilo několik dream dressů, dá se říct, a několik z nich jsem seřadila do svých top 10. To, co mi teďko přišlo, je na druhé příčce z těch top 10 hned po Melty Ribbon Chocolate. Pomínku. Takže přišlo mi to v takovéhle krabici. Ještě jsem to neotevřela, jak můžete vidět, takže se podíváme dovnitř. Tady je faktura, kterou jsem si nechala přepsat, aby mi to nechytli na celnici, což mi vyšlo, jen tak mimochodem. Upřímně jsem hrozně natěšená, protože na tyhle šaty jsem čekala fakt hrozně dlouho a nemůžu uvěřit, že je mám. Ještě ne rozbalený, ale budou moje. Tak jdeme na to. Jak možná jste si někteří všimli, pro tento historický okamžik jsem si na sebe vzala kort se svými úplně prvními dream dress, které jsem i získala, a to Sugar Carnival. My jo. Nekousej! Mám tady žere ten alobal. A few moments later. Hraj si, no. Tohle jsou ty True Feels v přímém přenosu. To je důvod, proč to video točím. Ty True Feels, prostě to je tak historický okamžik, že musíte vidět ty pravé pocity, ty emoce. No, prostě chápete. To je nádhera. Wow. Takže první vytáhneme nadkolenky, které mi přišly spolu s těmi šaty. Jinak šaty jsou samozřejmě z druhé ruky, protože vyšly někdy v roce 2013. A nadkolenky už jsou tady taky použité. Mají nějaké známky nošení a já nadkolenky moc nenosím. Takže třeba jednou je vezmu na sebe určitě, protože jsou moc krásné, mají nádherný vzor. Ale zatím si je dám do své sbírky, kde budou čekat na to, až je využiju. Ale jsou nádherný. A teď jdeme na to, kvůli čemu jsme tady. A to je, nebo to jsou šaty. Wow. Jako já to nechci nějak přehánět, ale já nemám slov, protože ten materiál je mnohem lepší, než jsem čekala. Jak na to tak sahám, takový silnější, taková silnější bavlna, ten potisk je takový hodně kvalitní. A hlavně ty detaily. Tady je rozeta, která je Já se vám přiznám, já neumím moc natáčet videa, protože se stydím před kamerou stejně, jako bych mluvila opravdu před lidmi. Takže mluvím docela jako strobatě, ale když budu natáčet videa častěji, tak se na to třeba zvyknu, takže to bude dobrý. Samy o sobě jsou ty šaty docela těžké. Uvidíme, co dál. Nemají spodničku, je tam jenom počívka bez spodničky a krajku ve spodle si nahradili takovými sklady, je to nějaký polyester. Nebo je to polyester, ale ta látka, ze které jsou ty šaty, jako ten potisk, tak ta je nádherná, to se jim úplně povedlo. Vzadu je šněrování, face ties, je to nádhera. Já se úplně těším, až je vyzkouším. No, mají zlaté lemování. A teď to, na co všichni čekáme.
Jo, mají zip. Když mají zip, tak to znamená, že tady není kapsa, ale tady je tam kapsa, jo. Výjimko, nech mi ty ponožky. To nechceš čuchat přece. Takže, to by bylo všechno. Není to nějak dlouhý, protože box opening nebývají dlouhý. Ne, jedně šatů, že jo? A já se půjdu přelíct. Takže takhle to vypadá jako celek. Myslím si, že docela dobré, jen by to chtělo vychytat trochu ty doplňky, kterých bych chtěla mít víc, a taky trošku asi jiný baret, nebo něco na hlavu. Mám k tomu ještě hnědou halenku, ale vzhledem k tomu, že mám bílé punčucháče, tak jsem to nechala tak, jak to je. Celkové šaty jsou delší, než je klasika u Angelic Pretty, což je super v mém případě, protože nejsem úplně mrňavá a jsem spokojená. To je tedy k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, že jste byli ve stejné euforii jako já, se tady trošku zavrtím. A u dalšího videa zase ahoj!